Další modrý vůz, který právě teď mezi nás přijíždí, má číslo 79. Parabus vyhrával mistrovský seriál v té třídě N13 ještě tehdy. Dneska už je to vůz, který pak přijíždí.
Myslím, že jsou hodně rádi, že jsou v cíli. Já myslím, že když bloudili po tom poli a hledali cestu ven, tak to bylo pro ně trošku složitější, ale dopadlo to všechno dobře. Auto je taky nepoškozený, vidět, že i ta malá mikra se z takového místa dokáže dostat. Vidí s těmi velkými, s těmi koky.